Tak budeme pokračovat dál v té sérii Zastavení s Abrahamem. A minule jsme v první Mojžíšově v 15. kapitole se dotkli toho příběhu, kdy Abraham ztrácí naději, že bude mít potomka. Už je starý. A Bůh k němu velmi silně promlouvá. Následující 16. kapitola, jako kdyby byla nějakou ozvěnou nebo dozvučením tohoto jednání, které jsme minule povídali. Začneme tedy znovu čtením z písma. Budeme číst 16. kapitolu. Pokud máte Bibli, tak si otevřte 1. Mojžíšova, Genesis, 16. kapitola od 1. verše. Sáraj, žena Abramova, mu nerodila. Měla egyptskou otrokyni, která se jmenovala Hagar. Jednou řekla Sáraj Abramovi, hle, Hospodin mi nedopřál, abych rodila. Vejdi tedy k mé otrokyni, snad budu mít syna z ní. Abram Sárajiny rady uposlechl. Vzala tedy Abramova žena Sára svou otrokyni, Hagaru egyptskou, 10 let potom, co se Abram usadil v kenánské zemi, a dala ji svému muži Abramovi za ženu. I vešel k Hagaře a ona otěhotněla. Když viděla, že je těhotná, přestala si tu řekla Sáraj Abramovi, mé příkoří musíš odčinit. Sama jsem ti dala svoji otrokyni do náruče, ale ona, jakmile uviděla, že je těhotná, přestala si mě vážit. Ať mezi mnou a tebou rozsoudí Hospodin. Abram Sáraji odvětil, hle, otrokyně je v tvých rukou, nalož s ní, jak uznáš za dobré. Od té doby Sáraj pokořovala tak, že Hagar od ní uprchla. Nalezl ji Hospodinův posel ve stepi nad pramenem vody při cestě do Šúru a otázal se jí, Hagaro, otrokyně Sáraje, odkud jsi přišla a kam jdeš? Odvětila, prchám od své paní Sáraje. Hospodinův posel jí řekl, navrať se ke své paní a pokoř se pod její ruku. Dále jí řekl, velice rozmnožím tvé potomstvo, takže nebude možno ani spočítat. A dodal, hle, jsi těhotná, porodíš syna a dáš mu jméno Izmael. To je, slyší Bůh, neboť Hospodin tě ve tvém pokoření slyšel. Bude to člověk neskrotný, jeho ruka bude proti všem a ruce všech budou proti němu. Bude stát proti všem svým bratřím. I nazvala Hagar Hospodina, který k ní promluvil, Bůh vševidoucí, neboť řekla, zda právě zde jsem nesměla pohlédnout za tím, který mě vidí. Proto se ta studně nazývá studnici živého, který mě vidí, je mezi Kádeš a Beredem. Hagar porodila Abramovi syna, Abram nazval svého syna, kterého Hagar porodila, Izmael. Abramovi bylo 86 let, když mu Hagar porodila Izmaela. Tak, tolik text, který nás bude dnes doprovázet. Sára, nebo Sáraj, se dostala do velmi těžké situace. Nerodila děti. Co to pro Sáru znamenalo, bylo velmi zničující. V té době, v té kultuře, vlastně mít děti, mít potomstvo, bylo tak důležité. Byla to úloha ženy a Sára vlastně nemohla vybudovat rodinu. Sáro, si tady od toho, aby si měla potomka, aby si porodila děti a budovala rodinu. Děti pro ní měly veliký význam. Pokud je neměla, byla zneuctěna. Cítila se velmi bezcenná.
Bylo to zničující. Jenom ženy, které nemohou mít děti, vědí, jak je to bolestivé. Sára teda prožívá obrovskou bolest a obrovské zoufalství. A nejen to. Představte si, že Bůh Abrahamovi dvakrát řekl, nejméně dvakrát, a zcela jasným způsobem. Abrahame, podívej se na ten svět kolem tebe, na utrpení, na ty bolesti, jak to vypadá. Já skrze tebe zachráním svět. Skrze potomka, ze kterého zejde veliký národ, přijde Mesiáš a ten zachrání svět. To je to, co Bůh říká Abrahamovi. Je to zaslíbení. Sáře se Bůh nikdy nezjevil. Sára nikdy neslyšela Hospodinův hlas. A teď přišla za svým mužem a řekla mu, co si myslí. Nikdy. Bůh mi nedopřál. Jsem zklamaná. Myslím, že si musela myslet v určitých chvílích, je to můj odhad, že Abraham je mimo. Kdo ví, jak to je? Není to blázen? Jeho Bůh nám dá syna? Nevím, jestli opravdu tomu věřila, ale vypadá to, že ne. Že je zklamaná. Zažívá potupu, bolest, zoufalství, hanbu. Vše to, jak se žena v její době a na jejím místě mohla cítit. To jsem si otevřel její vnitřní dialog, její přemýšlení. Jsem na dně, Abrahame, můj muži. Teď jsem nejen zklamala lidi kolem sebe, nejen to, na co jsme zvyklí, co je pro nás důležité, jsem zklamaná. Možná mě zklamal Bůh, zklamal mě celý svět a jsem zoufalá a mám strašnou bolest. A tak, co říká, je to v tom druhém verši. Jednou řekla Saraj Abrahamovi, hle, Hospodin mi nedopřál, abych rodila. Vejdi tedy k mé otrokyni, snad budu mít syna z ní. A Abraham její rady uposlechl. Co tedy dělá Sára? Dělá to, co v té kultuře bylo naprosto běžné. Nám to zní velmi zvláštně, ale nebyla to praxe jen izraelského národa, ale těch národů, které tam byly kolem. Sára mohla vzít jednu ze svých služebnic, přivést ji k Abrahamovi. Abraham si ji v podstatě mohl vzít jakoby za svou druhou nebo nějakou možná podřadnou ženu a mohl s ní mít dítě. Sára tedy vezme svou egyptskou služebnou, dá ji svému muži a ona se stane jeho ženou. A potom to přijde, ve čtvrtém verši se píše, i vešel k Hagaře a ona otěhotněla. Když viděla, že je těhotná, přestala si své paní vážit. Jakmile se stalo to, na co čekali, že Hagar otěhotněla, tak dochází ke zlomu a otrokyně egyptská Hagar si přestane vážit své paní Sáry. To dítě, které se pak narodilo, vlastně patřilo Sáře. Ona si ho měla vzít a mělo to být její dítě. Nikde v Bibli není napsáno, že by Bůh toto jednání schvaloval. Kdykoliv Abraham, Mojžíš, David, Šalamón, kdykoliv jiní muži jednali tímto způsobem, nikdy to nebylo dobrý. Kdykoliv chlapi udělali zkušenost polygamie, dnešním slovníkem řečeno, vždy z toho byla katastrofa.
Je to katastrofa, ohromná katastrofa. Bůh, a to chci říct, nikdy, nikde mnohoženství neschvaluje. Protože je to pro ženy zničující. Nevím, jestli si dokážeme chlapi uvědomit, co se odehrává v Sáře. Myslím, že musela být velmi zranitelná, velmi zraněná, velmi bezbraná, velmi strápená, prožívat ohromnou bolest. A nakonec to přináší ohromné problémy, rozdělení, žárlivost, spory, doslova katastrofu. Ještě bych vás chtěl upozornit, jak to bude hodnotit Bůh, dítě, které se narodí Hagar. Je to velmi zvláštní. On pak říká v 11. verši, hlej si těhotná, říká Bůh, nebo anděl, posel, říká Hagaře, porodíš syna, dáš mu jméno Izmael, to je slyší Bůh, bude to člověk neskrotný, jeho ruka bude proti všem a ruce všech budou proti němu a bude stát proti všem bratřím. Kdyby si dovolil odbočku k dnešní psychologii, vývojové psychologii, která všude kolem nás je, která se snaží nám vysvětlit lidské chování, tak bychom mohli na to nahlédnout tímto způsobem. Izmael vyrostl a byl starším dítětem. Pak se narodil Izák. Víte určitě, že Sára nakonec otěhotněla. Je tady mladší Izák a starší Izmael. Izmael od prvního dne věděl, že Izák, jeho mladší bratr, je favorit. On je ten požehnaný, on je vlastně ten první. On je druhořadý a jeho matka je otrokyně. Teď už člověk nepotřebuje být odborník na to, aby si lidsky dokázal promyslet na to, co vyroste z dítěte, který prožije takové dětství. Pokud jste vyrůstali a celý život vám říkali, že jste druzí, že jste méně cený, že vaše matka je kdo ví jaká, pokud jste zažili prostředí zneužívání, rozdělování nebo hněv ve svých rodinách, nebo nepřátelství, nevraživost, žárlivost, tak víte, co to dělá s vědomím člověka, co to dělá se sebevědomím. Když tedy, a to je moje řečnická otázka, tato polygamie byla tak špatná, proč to ti chlapi dělali? Proč to chtěli? Nemám dokonalou odpověď. Myslím si, že to chtěli nebo podlehli z různých důvodů. Ale co je zvláštní na tomto příběhu, že totiž jediný, kdo tady slyší Boží hlas, je Abraham. On ví, jak to má být. Abraham je ten, kdo Sáře řekne dobře, poslechnu tě. Abraham je ten, kdo to v podstatě provede. A řekl bych, že obě ženy jsou určitým způsobem ve vleku. Možná, že jsou oběti. Neznamená to, že by nenesli zodpovědnost za své činy, nebo že by neudělali sami něco špatného. Ale Abraham ten k tomu zcela zásadně dopomohl. Sára se snaží, jak nejlépe umí. A potom, když Hagar otěhotní, tak to nedává. Vybuchne. Prostě je to emoční výbuch. To ne teda. To já nezvládnu prostě. A tak přijde za svým mužem a řekne mu, musíš s tím něco udělat. Mé příkoří musíš odčinit. Ona zažívá příkoří. Sama jsem ti dala otrokyni do náruče, ale ona, jakmile uviděla, že je těhotná, přestala si mě vážit. A teďka řekne, ať mezi mnou a tebou, Abrahame, mezi tebou a mnou, mezi náma dvoma, mezi manželama, ať rozsoudí Hospodin. Zajímavý. Ať nás rozsoudí Hospodin, kdo to teda udělal špatně, kdo je mimo.
A co řekne Abram? Já z toho cítím ohromnou slabost. Abram Sáraj odvětil, hle, otrokyně je v tvých rukou, nalož s ní, jak uznáš za dobré. Jako kdyby se vyvlíkl odpovědnosti, co měl udělat jako muž. Řekne, je to tvůj job, je to tvoje práce, ty jsi mě sem přinesla, tak s ní dělej, co chceš. Myslím, že v té společnosti ten muž měl úplně jiný způsob jednání a neudělal to tak. Abraham měl před sebou dvě ženy a Abraham chtěl také rodinu. Když se rozhodl jít z Hagar, ve skutečnosti tím říkal, podívej se, já vím, že jsem muž, že jsem starý, ale stále mohu mít děti, vím. Ona je mladá žena, ona může mít děti. A je tady Sára, neplodná, stará. Pokud bych se měl spolehnout na Sáru, tak se nebudu spoléhat na Boží nadpřirozenou milost. Pokud se pokusím mít rodinu skrze Hagar, je to upřímně řečeno něco, co já mám ve svých rukou. Něco, co je v mých možnostech. A tak před Abrahamem stojí, zda se chce zachránit milostí, zaslíbením, anebo chce se zachránit skutky, zda se chce zachránit svými schopnostmi, jestli se chce spolehnout na Boha nebo na sebe. Tak a musíme nyní se podívat do Nového zákona, protože Pavel v Galackém komentuje tuto situaci. Galackým ve 4. kapitole od 21. verše ten text je nadepsán příklad z písma. A říká tady, odpovězte mi vy, kteří chcete být pod zákonem. Co slyšíte v zákoně? Čteme tam, že Abraham měl dva syny, jednoho z otrokyně a druhého z ženy svobodné. Ten z otrokyně se narodil jen z vůle člověka, ten ze svobodné podle zaslíbení. Je to řečeno obrazně. Ty dvě ženy jsou dvě smlouvy. Jedna je z hory Sinaj, která rodí děti do otroctví. To je Hagar. Hagar znamená horu Sinaj v Arábii a odpovídá nynějšímu Jeruzalému, neboť žije v otroctví i se svými dětmi. Ale budoucí Jeruzalém je svobodný a to je naše matka. Vždyť stojí psáno, raduj se neplodná, která nerodíš, jásej a volej, která nemáš bolesti, neboť mnoho dětí bude mít osamělá, více než ta, která má muže. Apoštol Pavel dává klíč a dává porozumění tomuto textu. On nám chce říct, že lidským chováním a zoufalým lidským chováním člověk nemůže si najít Boží milost. Že to nejde. Že nejde Boha přimět k něčemu svým vlastním úsilím. Nemůžete Boha napravit tím, že budete žít dobrý život. Nemůžete Boha přimět tomu, že když budete žít dobrý život, že by to nějak mohlo být lepší. Nemůžete říct, že svojí vlastní spravedlností se dostanu k Bohu a že mi Bůh pak požehná. Apoštol Pavel použije tento příklad, aby vysvětlil, co je evangelium, že všechno je z Boží milosti. Že pouze Bůh dává spravedlnost, to je evangelium. A Bůh dává pouze skrze nadpřirozené jednání. Apoštol Pavel začíná, vy se chcete zachránit skrze to, že budete poslouchat Boží zákon. Víte, to je zcela klíčové pro naše přemýšlení. Člověk si myslí, že si zaslouží nebo že se k Bohu přiblíží tím, že bude zachovávat Boží zákon. No to je ohromný omyl. Není člověk spasen nijak jinak než pouhou milostí. Pouhou milostí. Nikdy ničím jiným. Nikdy.
Na tom příkladu Sáry a Hagar je to velmi silně vidět. Zoufalství člověka. Musím Boha něčemu přimlout. Připomíná mi to takové ty vyslyšené modlitby, co jsem slyšel. Já o tom říkám v uvozovkách vyslyšené modlitby. Tak jsem slyšel jednu paní říkat, modlila jsem se, až jsem si to vymodlila. A Pán Bůh mi to dal. A já s tím mám velký problém. Já si myslím, že Pána Boha nemůžeme umodlit. Nemůžeme. Nikdy. Že nakonec Bůh vyslyší modlitby a nakonec Bůh teda člověku dá. Tak to prostě nefunguje. Rozumíte? Jak to je? Teď se modlíme úpěnlivě k Bohu, ne? Za to, co potřebujeme. Si protiřečím? Člověk se může modlit pouze v duchu, ne ze sebe. Pouze v Kristově duchu, pouze z Ducha svatého. A vlastně tehdy se modlí v souladu s Boží vůlí. Nikdy jindy. Všechny modlitby bychom mohli vlastně rozdělit. To, co chci já, a to, co se modlím z Božího ducha. To, co mi Bůh dává. Samozřejmě, že my nevíme, ale k čemu nás to má vést? K závislosti na Bohu. Prostě mít Ducha svatého v plnosti, v sobě. Pak poznávám, jestli se modlím z Božího ducha, jestli to je v souladu s Boží vůlí. Je to tak zásadní, umět hledat Boží vůli a rozlišovat. Totiž apoštol Pavel v tom Galackém, on tam ještě nabízí jednu odpověď, která je úplně neuvěřitelná. On se v tom 27. verši on se odkáže na jiný text z písma a na Izajáše. Poslouchněte. Vždyť stojí psáno, raduj se neplodná, která nerodíš, jásej a volej, která nemáš bolesti, neboť mnoho dětí bude mít osamělá více než ta, která má muže. A to je úplně jinak, než to celou dobu čteme, než nad tím přemýšlíme. Raduj se neplodná, jásej, která si nerodila, která si neměla bolesti. On říká, ženy, vaše děti nejsou to nejdůležitější. On chce říct, je-li Kristus vaším životem, ponesete ovoce. A bude to mnohem víc. Naprosto. A tak tady říká pro ženy, které nemohou mít děti. Jestli se budete věnovat jiným, a třeba proto, že nemají manžela, pokud je Kristus tvým životem, budeš mít tolik a tolik dětí. Říká, že opuštěná má více dětí, než ta, která je vdaná. Uvědomujeme si, kolik lidí a kolik dětí to může ovlivnit, že nakonec se člověku stávají jeho vlastními dětmi různé děti a různé lidi. Kolik dětí budete mít kolem sebe po celou věčnost? Že totiž spravedlnost je nadpřirozený Boží dar, a že největší dar je Kristus. Ten má být naším životem. Kristus je náš život, ne bohatství, ne rodina. A proto Pavel se nesmíří s tím příběhem. On nás chce posunout mnohem výše. Pojďme ještě k Hagar. Hagar to nevydrží a ona uteče.
uteče od Sáry. My nevíme, co jí Sára dělala. Je tam napsáno, že ji pokořovala. Nevíme. Bylo to pro ní tak těžké, že se rozhodla těhotná, že odchází pryč. Jestli chtěla zemřít, nebo měla deprese, nebo prostě jenom nechtěla utíct, mířila směrem k Egyptu, možná zpátky do své vlasti, doufala, že se tam dostane. Nedokážu si to představit pro těhotnou ženu. A je u studny a Bůh k ní promluví skrze anděla. Říká, vrať se ke své paní a podřiď se jí. Jako já bych řekl, to je ta nejhorší možná věc, co by měla udělat, ne? Vrátit se k tomu, kdo vás trápí? A potom ještě řekne, já rozmnožím tvé potomstvo. Ale víte, ono v tom textu totiž je, že Bůh slyšel její trápení. On slyšel její bolest. On ji viděl. A ona ho nazve, ty jsi vidoucí. Ty jsi mě celou dobu viděl. Bůh slyší trápení a říká, chci, abys věděla, že tu jsem. Že tu jsem pro tebe. Vím, že jsi nešťastná a já s tím něco chci udělat. A tak bych vám řekl, někdy vás Bůh může povolat do situace, která se nezdá příliš dobrá. Ale chtěl bych vás ubezpečit, že Bůh vidí vaše trápení, vaši bídu. Z jejího pohledu návrat do Egypta možná byla ta nejlepší možná věc. Dostat se pryč od zneužívající ženy. Ale přesto se Bůh objeví a chce, aby se vrátila. Jinými slovy, ta nejlepší věc zní, že těm, kdo milují Boha a jsou povoláni podle jeho záměru, všechno napomáhá k dobrému. Je to z Římanům 8:28. A to její trápení, ty Hagar, mě nesmírně uklidňuje. Ono v tom textu totiž my nevidíme, že by ona nějak volala k Bohu. To tam není. To tam není, ale je tam napsáno, že Bůh viděl její trápení. To znamená, že Bůh má srdce. A Bůh vidí srdce, která jsou v bolesti a která v trápení volají. A že Bůh má takové srdce, že se to trápení ostatních lidí projeví na jeho srdci. A potřebujeme vidět, že Bůh je soucitný, ale že vyslýchá naše modlitby, protože nás to bolí. A Bůh je ten, který všechny vidí, který všechno vidí. Bůh je vidoucí. A tak na tu otázku Hagar nebo Sára odpovím jinak. Pouze Kristus. Ani Hagar, ani Sára. A jak se Hagar vrátila, tak se máme vracet i my. Vždycky a všude. Nemusíte se ničeho bát. Bůh vidí, čím procházíte. Amen.